Takže vážení. Ahoj. Takže ahoj lidi, ahoj dámy, pánové, nebo všichni, no, to je furt. Takže ahoj. Takže, kdybyste nás náhodou někdy potkali, což asi ne, takže taková malá připomínka. Jí říkejte Pětrka a Miko Koska, jo? Na nic jiného neposlouchám. Možná i na debil, ale moc ne. Jsem Magor. Jo. Takže jsem Kokoska a ona je Kroketka. Jo? Jo. Naše pravé jména neznám. To jste dobrý, co? Jenom pár lidí. Ty tam byli venku. No, ok. Neznám. Dobro. To je taky dobrý jmen, co? Jo, tak. Jo, takže teď budeme dělat asi... Co budeme to žrát. Jo, a všechny orgány, když to nesežerete úplně podle potřeby, tak všechny orgány Bylo prdeli, prostě. No, a takhle vám budete mít svěží zuby třeba. Ne, ale vážně, nedělám se srandu. Jo, takže co potřebujeme? Potřebujete vajíčko. Vajíčko. Kde je to druhá? Tak potřebujete sůl. Nějakou mouku. Už nevím, jaká to byla. Dvě lžičky a... jednu lžičku a jednu lžičku. Takže můžeme... Jo, a pití. A pití. Na zapití. To se rýmuje. Pití na zapití. Na zapití. Já tady začnu vymýšlet trapy. Takže otevřeme si ho. Jako nemusím, ale... Naši inteligence by se to pak asi nestalo moc dobře. Dobrý, povoleno. Teď. Takže první si vezmete... Maska. No prostě to fakt to bylo malinké třeštění. Takže vezmete si... Ano. Tam jsem dala to říct. Jo, jestli jste koukali na další reklamy. Takže tady tu, očo. Prostě je hnusná. Pustnou vodu nedoporučujeme. Nedoporučujeme. Já nezdržíme tomu. Jo, takže vezmete si malou žičku a velkou žičku. Žity. No, takže první asociace, že já to budu mluvit. Jo, my tady zatím rozklepneme vajíčka, takže čekejte. Jo. Jinak by to asi nedopadlo dobře. Mostu, ne. Tak mě jdeme rozklepovat vajíčku. Činy. Máme to tam. Já to vyhodím. Ale jako musíme dlouho už žádný nechce. Čau. Chyběla jste jen vám? Tady. Tohle si toho dá. Tak je možná to na skořávky. No to je to. Takže tady to vajíčko, to si dělá sice jako první. Takže. Jo, vezmete šičku malou, vezmete si sůl a to vezmete víc. Jo, a nesmíte to zapít až na konec. Maximálně možná. Jestli vám to vajíčko bude smakovat, tak to mě nemusíte. Milete? Ty. 5. Výtečný. A taky si celá rudá kroketkou. A taky, což... Moc vám to asi šmakovat nebude. Velkou lžíci, tímhle to jsem zabijem. Co doufám? Dáte si... Žíci mouky, no ani nevím, jaká je. Už jsme měli jenom jednou WhatsApp sebe, ale to je nebezpečná. Ne, ta jsou je hnusná. Ale teda výborná. Ty vole, počkej, to bude lepší. Jo, uzavřeme tu sůl. Takže 3, 2, 1, teď.
Já se jenom problém. No, to je jedno, to je to ještě mluví. Nezapomeňte, mě nezapomeňte. Vůbec si zubama. A jsem celá od toho. Takže hlavně nezapíjet. Kroky to dělají. Já to asi rozmyslu, hele. A teď mi chcete vajíčko. Jen teda přijde, to sej. Lepší je rozmyslovaný. Kora. No, já mám zapít. To je dobrý, já se když tak odskočím. Takže kdybych se už nevrátila, tak víte, co mě čeká. Asi věcí točím. Ale na osud. Takže... 3, 2, 1, teď. Dobrý. Jdeme zase dít, jak jsem čekala. Jak jde, ale až na to, že jsme trošku zvedla kufr. Takže můžete No. musíte to zapít, protože jinak nebudete mít krásně bílý zuby. Já jsem jenom pít. To se nepočítá. Pardon. To je tam úplně všude. Vidíte? Tak vy to nevíte. Takhle, jak mám stůl, tak mám ruce. Už to vidíte? Když jsme si dávali menší jízdky, bylo to lepší. Ale zase dobrý. No, takže zkoušejte to, je mám i trošku. Jo, ale to vlastně není tak kotlo. To jsou... je taky tyba. Nebo žlutý jsou, se dávejte bacha, jo. No a prostě... Musíte to užít, jste na tričku. To mi už podělal tričku. Ne, kytáč. Jo, a vím, že tam ukážu to tam všude. Můžeš to být jak místo, který nevadí začnu. Zamoučit přímo. To je dobrý, poberte zamoučit. Takže to je jedna, ale... Ještě jednou, musíme připomenout, že tahle ústní voda je úplně nechutná. A ještě jednou, musím připomenout. To se teď nemůžu najít. Padaj prachy. Já jsem říkala, že je nechutná. Ale musíte to trošku dodat. My taky. A takže já jsem kroketka, já jsem kokoska. Jo. To je místo. No. Nikdy nedávejte mouku s vajíčkem dohromady. Vyjde to osud. Z vlastních zkušeností. No, takže... Mám moučený nohy. To je krusto. Jo, takže... Příští video bychom udělali ze šampon. Možná šampon. Možná šampon. Nebo spíš těšte se na Monster šampon. To chtěl vidět ještě předtím. Ještě nějakou takovou čelou masku. Jo, pleťovou masku. No, prostě uvidíte, co tam bude. Která vyhladí vrásky. Bych řekla vrásky. No to je furt. Takže... Použijte, ne? Takže ty výjdu. Nesmí vidět, nikdo. Aha, jo, takže o čem jste to bavili, když jste začali natáčet? Ty jsi sex. Jo, takže ještě jednou. Jedna z nás dvou je tady sex. Ale to nechme rozhodnout na vás. Takže, no, radši o Vlastně něm. já vím, kdo vyhraje, ale... Já taky, takže... Vyhrajete. No, tak radši čau. Jo. Když ho rozhodujete, to je to. Radši ne.